Takže čau ty lidi, vítám vás u dalšího streamu, zase se tu s tím kriplánamem. Ňaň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 a
čem si pak dáme. Ale teď si radši dáme ten první ten mod, protože... Tak, protože si píče. Já držu vůl. Tak. Jo, jasně, vole, nevím, co zbyt. Zase klasika, že jo, mage. Úplná je, čau, čau, Martine, či čas. Klasika, mage. Mage je píčo. No, jo, jasně, nevím, kdo to má jeho 18. Já. Já taky. A to jsme dva. You ask for it. You ask for it. To napodobí. Jo, si se mi ty krysavku jenom těla přizdrž. To nemáš kudla? Vážně, nebo vole, co tam nehoní perko na mě. Tak gilej! A Jisuso, vole, ty blbečku. A Jisuso, ty vole, co tam všichná. Je to zase ten úplně stejný typ, jak tam vole sere na záchodě. Jo. Hem a Wonder. Už ti to vole, běží ty brdko. Ty vole, to jsem se ani nevšiml. A on je nikde na hajzlu. Co to je? No už on to vybouchá ruchu. Really nigga? Dobrý, je to debil. Aha, to je debil. On ví co dělat. On ví co dělat. Ne, nebí. Jsem debil. Tam ten týpek nehraje, já mám free win. No, viní, že já jsem retard. A tým go skrrra! Bohužel. Tak na mě vždycky štve, nechcete ho mít, vole, v hovoru. Ty mu skrrra. Držuš hubu. Skrrra. Skrrra. Skrrra, papa. Skrrra. Kámo, já mám 8 armoru, to nemůže. Chyba, on už hraje. No tak už hraje. No, bum, minus 2, minus 2, minus 1, pojď, mám. Zase hraju? Nikdo furt. Ale to mi nepomůže. To je krásný easy win, ty vole, tohle. Skrrra. Pa, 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 no. Kaka. Už hraju, zase. Takhle to bude lepší. Super. Zase dvě krysy, kolik máš těch krys? Já dostal C1. Minus jedna. Minus jedna. Minus jedna, minus jedna, minus jedna. Dobrej, v pohodě. Chcípáš. Já vyndám na 5 kol, ty vole, snad ne, tak. Cípáš. Zbyde mu se dát, tak je ho hoří. Jedno kolo a je po ním. Tingu skrrra. Pa. Není zvlášť, Martina. Čekaj. Oh, spell damage. Tak, Tingu skrrra. To je to, co jsem chtěl. Bude mu 7 HPček. No hraj ty, nebe hnusný. Ježiš, krysak, ne, to jak Adam, ty vole, furt bomby jenom. Jde mi bomby. Ale mám aspoň plus 3 spell damage, to se hodí, to se hodí. Ne, že ne. Já se se... Nějaký krysáček hnusný, plesní. Já si počkám na 10 man, já ho chci dojebat se tunem. Demolition eat time, jo, demolition time. 4 kola počkám. Aspoň fireballku, prosím. No jasně, legendárku, a to není fireballka. No, ježiš, to je ten týpek jak marnej uši. Pojď fireballku, prosím. Tak nic, no, tak jsem opět. Hrajte proti sobě, bude sranda zase. Jo, hned budem, jak dokončit toto, tak můžem pak hrát zase proti zobě Adamku. A nebereš tam ty. A on hraje, já mám free win a ty ne, ha, ha, ha. Tak já mám free win. A ten ty pak já fuje můj. Tak já mu bude free. Můj ne. Ten jo. Charge. O, to bych chtěl. Ty hele, už ještě jedno kolo, ještě dvě kola a budu mít setuna. Zase bombičky. Tingu skrrra. A ještě další bomby, kolik jich máš, ty vole. Ty
kliknu, skrrr, hele, poslední kolo a mám vyhráno hezky, zabiju ho na cetuna. Ty 8 damage. Papastiko Moreno. Ne, zase explozivy. Ještě, jak to, že nemůžu dát cetuna? Brdko. Co děláš? Já jsem na něj neměl míst. Fireballku, prosím, fireballku. To není fireballku. Hej, budu žené. Adam už si s tím trapný. Čím? Asi, že furt, asi, že nehraje. Pojď fireballka. No, to se taky hodí, plus 6 damage. Musím být, já musím hrát 30krát za mage. Quintu Genswitz, Paladin on Priest. Takže Paladin. Ty vole, no, tak to bych rád chtěl, tak to kukujeme. Páru se s tím. Další krysa, kolik mám proti sobě těch krys. Ingo skrrrra. Hej, už nespívej to s tím, nespívej to za tím, že s tím se rejš. Skrrrra. Drž hubu. Ingo skrrrra. Přes držku, ale já to myslím vážně. I will fight with honor. Honor. Je honor, bo. Ti dám honor. No, zase hraj. No, vynáš honor, jo? Vynáš honor? Tak jo, tak to můžu použít. A já mu minus 6 mu dám, to je v pohodě. I will fight with honor. Drž hubu. I will fight with honor. On nic nemá. I will fight her to with honor. Adam zabij se s tím škrá. Skrrra. Drž ho. Skrrra. Kartišku. Dej vole, já to asi něco na tebe pošlu. Vin Fury, ne. Uletěl dráček. No já si začal, až bude ještě. A jo, počkej, já mám vlastně. What the fuck? To už není v pohodě. To už není v pohodě. To už vůbec není v pohodě. Co je, proč to má? Jo, až prděl, ne? Ty mu skrrra! Drž hubu! What lurks in the depths? Proti tomuhle
Ty vole, plus 9 damage, a k čemu mi to bude, vole, kdyby mi to ani nezachrání. Tam ho tam hodím a co mi to ujelo, ozbu. Vole. Jde mu jedno. Ne, on byla charge. Tak. Má 10 kart? Jo, chcípa ještě na Kriso. Kámo, ten týpek má cheaty. On mi dal s tím engineerem, mi právě dal 10 damage. Měl jsem 13 zápek a už mám jenom 3. No jasně. Jo, 20 zápek dole. Další krys, a kolik těch mám tady těch krys? Tamhle ten týbek má hacky, vole. Ach jo. Krysa. Gina versus Mush Hoxter Max! Aha, to je mushroom, takže on bere mushroom. You asked for it. Hey! Wanna buy some fungus? Co padne? No aspoň co. Ne, v pohodě. OK, tam příští. OK, tak já mu dám prej za 12 příštím kolem. Já jsem vyčaroval nějaké. O, tak to je jaký play. Muskra! Ty mu do face tu. Co to zase je, ty hůdy? Co to zase je? No. Má, ať je z tebe ovce! Zase to má. No. Trust me. Padni něco dobrýho! Mrdo. Bum, máš 4 životy, to je... Já mám aktualizaci! Co? 1 giga... Jste se posraný? No, ne, bohužel, vole. Když to mi zase volají. No, nevím, no, to aspoň použil. No, skrr. Debile, proč zapínáš Roblox, vole? No tak co mám dělat? Go skrrra! Drž hubu. Farbola, to mi nepadne, protože mám takový lucky, že mi to nepadne. Spíš můžu. Co je to naše?
Пока. Hej, můj klon versus ničí klon. Oh, můj klon zapil mýho klona. Klon army. NPC klon, já zabiju klona. Co děláš, prdel? Ty Ragnarose, on byl dobrý. Skrrrra. Co je Koryly? Prosím, Firebolk. Jo, well play, děkuji pane. Well play. Dobrý. Co vybral? Reno Jackson. Tak to bude dobrý. Další Chris. Skra. Jaina versus Wolf. Mana. Jinou skrvá. To je takový píčí, ne? Jinou ze stky. Nebudu dávat. Panda je nasranej. Panda je nasranej. Panda je nasranej. Použijem Ragnarosa. Bum. Big Shaq. Do that. Ah, I'm
garra. Topi. King Ko Shkra. Pomohlo. No, no to je celý fanda. Ten si pomůže ničím. Kdo toho má? Žerovci. A je to well played. Panda je Ivánek, je tam už no, ten panda je Ivan, už to každej ví, bohužel pando, jsi teda hodně píči. Čekaj, já jsem neřekl ani slovo, vole. Ne, vůbec. Mrtku. Držu. Držu, ty kidě. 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 Já jsem se zase krysu, no, aspoň, že už není krysa. Kidě. Už to je kidě jedna, dva, tři. Classic pickaxe. Jo, já jdu těžit. Jo, to je super, jo. Sejme. Ura, ej. Kolik mám životu? 40 má 30, ok. Skia! Jdu těžit. No, smyslem. Ok. Jdu plus 9. Já jsem si říkal, že... Tak, plus... Tak 6 i žlut, ani nebude. Tak to je ani prej v pohodě. Zase jich má milion. To je úplnej paladin. Nějakej paladin. Paladin. Má nějaký spell. Nějaký paladin. On má spell. Takže dám mu shieldy. A ten shield je nesmrtelný, co to je? To je ten divine shield, a kdo to měl? Panda. A kdo to měl? Paladin? Ok, v pohodě. Jak bych to udělal? Neuslyšíme to jeho blbý. Vlastně. Tě přidej. A bum. For duty. No, to je celý Adam. Ok. Co to má za armádu toto? To má všem vím. Zděláš. Prdel. Já se nezahraju.
kolik má Tobin Fury? Ty, já jsem si říkal, kolik toho má. Ještě porazí. Doufám, že to ještě přežiju. Tu, kolik mi toho dává? Si myslel, ty pane... No, tak to je. Tak jsem v prdeli, no. Fanda. Fanda, dejmu. Čekaj. Jak to udělám? I can't do that. You want to cast a spell? I want to cast a spell. Oh. So steady. Behold. I chci, aby mě zabudl. Co to zase je? Ty, ještě horší, to jsem si myslel, ty vole. Ale 5 životů, to je ještě v pohodě. Co to je? Reporting for duty. Co děláš, prděl? Ze mě. Kolik mi tam to ještě narveš? Mám prohraný toto. Wanted, dead or alive. Destroy me. Co mám jinýho dělat? Behold! Aha, no. You win this. Tak nic, no. No jo, to je těžký. Now, maybe if we go this way, we'll find our way back to Ungaro. Okay, no. Trošku těžší to bylo. Trošku těžší. Napište mi, jestli mám hrát furt Hearthstone, anebo mám jít nějakou jinou hru. Napište mi to do toho, do chatu. Jestli mám hrát Hearthstone, anebo mám jít už jinou hru. Jako třeba... LOLko nebo nějak tak. OK. Vyšel. Tak OK, tak dáme něco jiného. Tak počkejte. Tak. A co bychom dali? Super. Dobrý no, to počkej, jako mu půjdu do hru. Asi PBčko půjdu. Asi PB. Tak. Jste jen chvilku počkat, stávám tam jenom heslo a jméno. Ne, heslo, ok. A se za update. Tak. Taky nás se mi už pobude. Je. Tak.
Okay. Nedívejte se, co máme za jména. Tak, půjdeme i s jedním, i s druhým. Tak. Zdar, Davide. Můžeš pozdravit. Čus. Tak hoši, můžete pozdravit do streamu, jestli chcete. Čus. Hele, už jsem taky lopadé. Haha. Jo, lopadé, tak to máš, tak to ti gratuluju, levelu. Kdo mě pozval? Já. Jo, ty jsi Snorlax, ty vole, já jsem tak. Kdo by to asi měl byli? Pojďte si tu obrazovku. Jo, však jo, já to tady jenom dávám, víš co. Tak, poru. Hned si ho dám, neboj. Tady zaznám. Ne, zaznám nechci. Ty vám mě chybí tak malo na líšit, abych měl tady 4, ty ven. Kámo, proti mě hrál ty vole nějaký zmrt, který je měl na Udyra 6, ty vole. Bo je halo. No, tak to je asi main Udyr, že jo? Jako prase, ale ten nic jinýho asi nehrá, bo má na ní prostě 6, halo. Kam půjdeš, Davide? Ty vole, jo, já ne, no. Já jenom čekám na tebe, co si vybereš, pak si já vyberu, protože... A nevím, dáme no, si... No, jasný jungle. Já mu chci do toho líšit a... Okay. Nevím. Já to startnu. Mám, budem čekat ty vole půl hodiny, než to zapadne. Jo, máme všichni 3 mít, ty vole. Super. No, je, takže jsem jungle, no. Kdo z koho mít? Doufám, že se mi to nebude sekat jak minule. To je se to seká? Jej. No jak minule, okay. Že jo, jestli jsi viděl. Ne, já tě nesledu. Tam jsem byl s Katarínou v džungli. Cože? Co jsi to vymyslel za ptákovinu, ty jo? No tak to se zeptej pana Martina. Ježíš, což je on? Ono má ně? On normálně říkal, hej hoši, pojďme prostě normálně, prostě jakože ten otazníček, jo, jakože co nám to padne, mě padla Katarina do džungle. Tak to teďka nejdu, ani, fuck off. Ale minulou hru, tak mi padl Nautilus do džungle, víš, jak je dobrý. Kámo, jsem si tam všechny drtil. Jasný, šéfa. Co si mám za ikonku, asi nemám moc. To je, brate. Já si nechám ten kůl. Nevím, ty mám nějakou piknu, mané. Nevím. Ne, já mám taky pěkný kůl. Nahodně. Tady je nahodně, jo. Jo, jasný, takže řeknu číslo milion, co si to milionu. Já mám dalšího Borokinga normálně. Já jsem si teďka nakupoval normálně. No já taky otevřu random, proč ne? Tak jo, tak. A co to bylo, ty vole, co jsi mi to poslal za video? Hearthstone v Adam. Wow. Já to musím. Já to musím přejmenovat, promiň. Tam radši napíšu League of Legends, protože ty by to mysleli. Jsi kempy na ní. Já mám. No konečně. Napíšu. Konečně. Mid. Bylo co, že spadne. Škoda. Ježiši, report, kdo to nevzal? Já se nevzal. Jaj, ty vole. Ježiši, já jsem dal delete. Tak to je na report, vidíte ho taky? Já jsem debil. Je tam. Past. Aha, to bylo. To je report, tenhle ten. Kdybych tě neznal, tak tě normálně zastřelím.
laguje, vole, jak mám ten záznam obrazu. Už ho chytaj lagy, co to má za... To je fenou nebo písím tečka? Nevím, je to obeskem. No, už jsem to nesekal, vole. Kdy nemám záznam obrazovky, vole, to je poser. No, mě popadla Oriana, ty vole. Ty vole, hej, že by to vyhrál, ne? Adam, to hej. Oh, hej, to ti uberlo ve tisíce. No. Já mu tebe to málem zabilo. Už mi píše Adam, vole. Už mi píše. No vidíš, jak budem 4. No. Jo, zase to mám líbno, aby jsme zase čekali ty vole půl roku, jo? Jo, jo. Stejně mi chytím Beatlem, až ty vole rage ne. A na to se nejvíc právě, že těším, až tím budem hrát ale ještě on. On bude zase svole říkat skrla, vole, to by se nejvíc. Pa, pa, pa. Ský, padá, pa, pa, pa. Ještě to říkej, vole. Tak jo. Je to jako... Hej, já vám zaspívám jednu písničku, jo? Ne, já ti nic nespívám. Gucci gang, a takhle to spamovat, akorát to mě nebaví. Gucci gang. Taky jste Gucci gang? Jo, Gucci, Gucci, Gucci. Vypadni, kriple, s tou se nebaví nikdo. Tak, takže vidíme Davidovou bráchu. Takže zase bude lozit ke stream, no. Super. Ale on je obdivuje. A ještě mi píše díky, vole. Nepíš, vole. Kolik je 6 sekund? Já to je tam čekat ty vole do tři minut, vole. Takže jde, nejde. On mi píše, vole, fakt, on napsal díky. What? Cože? Já nevím, vole, já ho nechám tu. Ach jo. Hej, vole, mám naplánovat další stream? Nebo ne? Já nevím kdy. Asi zítra. Proč to kurva nevětšiny? No, ty vole, jedna, teď a teďka, no prdele, teďka to má ty vole to, startnout. Někdy, aspoň. Prosím! Jo, vem ho prosím tě. Čekat, až ty vole. SKT1 Spider, ty vole. Já jsem se chtěl přejmenovat, ale nejde za ty vole. Víš co? Dík, že jo? Čekáte, ty vole, a už píče. Ty, a už píše. Tak mu napíš, že jdem s ním, ne? A on píše jako do chatu. Až to velký. Holičo. Ale nevím, stejně bys to lamil. Počkej, on jako... No, konečně. Fuck. Co děláš, vole? Spadlo mi to. Hej, ukaž mi to, jak ti píše. Dobrý, já se dal achievement. Tak máš stream, ne, tyva? Pane bože, já nevím, jak se jmenuje ten tvůj, ty vole, hovno. Ale já to já. Já ho přidám. Máš to, ale tam nekřičí, vole, mu dám přes držku. Pane, řvi. A musí to vzít, ne, plebejsko. Opustil konverzaci, tak je to jako vol. To hned vypnu. To je pleb, co? Zdej bude, vole, bude nějak na mě vymlouvat, vole. No už píše, vole. Jo. Ti boj. Učík. Však jsi... Ježíš. Pojď. Dělej, ale připoj se ty buzičku. Aha. O, prej, je. Tak je to, piča. Tak kde to tipuje, tak nejde. Pane bože, ale tak mě pozvěj, jo, sorry. No, takže ti to spědlo. Ty jsi chtěl přejmenovat jméno, že?
Gucci boy. Hroši. Čau, jo, David Karol, já jsem si říkal. Nazdar! To tak nejde, no. Dáš mi moderátora, proč ti? Ty ve všemu se dát moderátory. No tak, no tak jo, ty to seš ty. Ale nebanuj všechny, jo. Takže co jsem to chtěl? No, dát si něco. No, děkuji. To si rád udělal. Takže mám dát like nebo dislike? A dislike. Podívej se na to. Já to tam nemám. Kamo, je to 2-2. Já jsem dal like, ck. Já bych se rád udělal, takže. Co bys rád udělal? Nikdo tam napsal! Co? Děkuji, Davide, hezky tam píšeš. Já David, že? David řekl, něco tam někdo napsal, ty tam budeš ty, že? Mě to úplně triggeruje, tě, jak se slyším zpomaleně dvakrát, ty vole. Tak si vypni zvuk. Takže dáme, aby to bylo 2-2, takže dám dislike a... Ty vole, proč na to nemůžu kliknout, děkuji. To nemohl jsem kliknout, to je špatný. Hej, on píše, že ho tam nechci a stejně to celé sam tipuje. No a jo, Adam napsal do chatu, WTF a jo. Díky, že čekáte. To je dík, ok blok. Hej, proč já slyším Adama, ty vole, dvakrát? Však tu ani Adam není, vole. Sleduje to 3 lidi, já, Martin, ty. To jsou 3 lidi. Tak už jsme nám nové dře, věň. A kdybych to já nedelítnul? Tak už jsme taky dal nové dře. Dobře, mám snad ty emo. 5, 6, 7, zapíš se. A jaký se stalo? Tady stvrdnem normálně. Ale dám si tuto. Kde je? Ta hezčí. Ach jo, se nechce jít s námi, vole, ani není na pb. Hej, kolik hodin to bude? No ty vole, a teď se nepřekliknu. Já to překlik. Ne. Jo. Ne. Dobrý. A jsem top, což je. A já jsem mít. Pardon, Martin, jsi to typl? Ne, co mám proti sobě firmu, že v týho době firmu. Hej, počkej, co seká, já nevím. Vykneš na to, ty hovné. Hej, počkejte, já musím vypnout ten sdělení obrazovky, zase mám obrazovky. Oh shit, že bych vzal zlouby, i když ji vůbec nemám. Hej, pikneš na mě, dělej, máš 10 sekund. Já nevím, ko piknu. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Je to dobrý pick? Já nevím. Já jsem ukázal. Tady to máte zase. Hej, uklidněte se tam tu mám. Hej, Martin.
zase, já jsem main, že dobré. Jasný shit. Já čekal, že ho pikneš ty. No, chtělo se mi, no. No, já můžu se vést Europa, ne, radši. Chtěl jsem vzít Fize, ale víš co. Kámo, ryba. Ne. Takhle jsme si nedomluvili. Ne, já nechci ty vole žrout tady. Máš nějakou Fioru, ne? Jo, žrout tě v jakole. Co? Tak to je v pohodě, to máš ještě v pohodě. Hele, Liš, je to Rainbow Love. Ne, ty vole, tady. Odstranit. No, co odstraníš? Na v chatu, ale jak furt píše, vole, že mu to odstraní, abych tam neviděla. Se je to sere jenom vy dva, ne? Kolik je odběratelů? Kolik máš odběratelů vůbec? 15. No, měl jsem na druhý mušet, několik. No, měl z 50 nebo kolik? Ty jsi ztratil heslo, ty jsi šlo. Ne, vůbec. No, díky Martine. Martine? Já. Díky, že jsi ho blokl. To mi udělalo radost na srdíčku. Jste viděli, už jste našli. Ty vole, ten tisíc to... ping. Kdo? Ne, nikdo, neboj se. Kamo, dej ty vole. Nebo já nemám 1000 ping. Jenom 1000 miliardů. Kamo, u nich je skoro celý team project. Počkej. Tady, odebrat. Jo, jdu spát. Držbu. Hej, oni mají skoro celý tým project, vidíte to taky? Kromě toho, tam toho. Mechanika? Dá, beta, cast. Kromě toho. Stí, parapava, papap, ty vole, Vifinu má hodně dobrý Driven, pak Lee Sin a pak ten Cho'Gath a Echo a Fiora, ty mají dobrou Vifinu. A ještě Karma, no, tak to je úžasný. Kámo, hej, ty, kdybys tam byl místo toho, tak mají Project Team místo Cho'Gatha. Nevím, no. No, bys to nepotahal. No, pěkně. Ježiši, Martíne, co to máš ze skin? Hej, tamhle tak se mi šíleně, co nelíbí, tamto? No, říkal mi Martin, že se tě nelíbí. Mně se líbí ten modrej, anebo takovej ten, ne, tamten, chápeš jaký ho myslím, doufám, že jo, jestli ne, tak jsi okot. Tyhle, já nevím, jak ho myslíš, s tou obrovskou hlavou? Ne, Driven ne. Ale ten je taky peně, ne, že ne. Ten mám já. Tyhle to je, co? Já si můžu koupit všechny, aha. Nevím, jak ty myslíš, vole. Tak jsme jenom ten modrý. Modrý Santa? Gladiátor, toho mám, prosím tě. Gladiátor. No, já si myslím, že se ti líbí Santa. Píču, hnus. No a teď budu mít, vole, tak nejlepší ping, vole, a teď, vole, ve hře. Kamu, já mám 136 ping! Ty vole, neříkej! No, ona mě posral, ty vole! Neříkej! Ty vole, nic se to možná nebude sekat. Já to tam mám zelený a ty to tam budu mít červený. Já to mám zelený pořád. Má taky, když nestreamuju. Ain't so rainbow, motherfucker. Hej, jestli někdo bude psát, tak pak řeknete. Že vy jste moderátoři. To bude taky. Já nevím, co mám jako za schopnosti, ale ok. Obarvený Hainu Niasuo. Tak se jde pít jedno, že? Main Yasuo má vždycky ze začátku 0-5. To se ví. To je, pak to otočí svůj... Kolik máš ping? Shit. Vole. Kam jdeš? Vždyť jsi na botu. Vždyť jsi na botu, kam jdeš?
Já jdu dobrý. Na mě. Takže jedem ho pingla. Myslíš to seka. Oh shit, teď se mi to laglo taky. Já nevím co dělat, A já si budu stream ukončit, vole. Jaj. Ne, nikdy se nezakládej YouTube kanál, když na to nemáš počítač. Já mám hodně kvíla. To vím taky, vole. Tak asi pro tento stream to je asi všechno. Dejte začátek hry, konec streamu. Dejte odměn like, nějaký pěkný komentář. Hej, tak si udělej, tak si kup druhý počítač a je na jednom bude.